Takže čau, já jsem Vašek Mráz, cvičím a závodím v crossfitu. Věnuju se tomu už rok a půl a celkově cvičení a zdravému životnímu stylu se věnuju 7. rokem. Je mi 24 let, v Prachaticích jsem založil V-Cross, funkční tréninky, které tam fungují už přes rok. Nyní taky trénuju v Performance Power Center v Českých Budějovicích, kde se nyní nacházíme. Uvidíte, jak to tady vypadá, jsou tady ideální podmínky na trénink, nejsou tady žádný stroje. Co plánujeme? Plánujeme točit videa pro začátečníky o crossfitu, dále zmapování naší přípravy, jak svojí na závody, tak i týmový. Zhruba za týden nám začíná první kvalifikační workout na týmovky, takže to určitě uvidíte. Dále plánujeme něco o stravě, o výživě ve sportu. Taky bych chtěl pozvat zajímavý hosty, vesměs takovou crossfitovou špičku z České republiky. A hlavně tohle video točím proto, abych motivoval lidi ke cvičení a ukázal jim trošku jiný styl tréninku, než je samotná posilovna zvedat jenom nějaký závaží. Takže určitě to sledujte a v dalším videu si ukážeme, jak takový trénink vypadá.